se nechce držet celou dobu. No to si ze mě děláš. Ale vidíš, jo? Ona má to. Co říkali? Jak má ty kraťářky. Ježiš, to je strašný. To mě jich líto, ale že v tom musí uchodit. Doufám, si nespláší nějaký kluk. Oni jsou strašně ve stresu, ti koně. No právě, ty. Jsem viděla video nějakých v tom cirkusu, jak to táhnou. A jak to udupala, prostě to je ne... Tyjo. Ať je král! Vojta! Ne, kurva, jak se jmenuje. Čau. A jo, už je tady. Ale ten Boris na tom s tou čopičkou je hezký, že? Ne no. Urovnával patíčku. To no. A to by musel jet jako. Ty oči toho koně, tyjo. lepší než ten večerní, že je takový zvučnější. Předtím to bylo koně, ale poděkujeme. Je to pravda. Ale jo, no ty jo. Batěte děcko. To bych nemohla být. Mě by to vzal. No tak tebe, že jo. Ale se nebavilo by mě skákat celou cestu, že jo. Start děcka! Tam všechno
ukáže. Jo, no. Já jsem vždycky jako malá byla strašně naštvaná, že nemůžu být královna, protože královna vždycky bývala blondýna. To jsem si nikdy nevšimla. A teďka si představ, když teď stará. Úplně luxusní ta hudba středověká. Úplně miluji středověkou hudbu, ty. Mami, ten pán vyrostl. Čau! Pozdrav, pozdrav. Mami, vidíš, co to má za palce? Teď se mi nevejde do... Jo, vejde. Ježišmarja. Co? Simona. Teda. Která asi. Dozata. Cože? Koukni se na největší prsa páže, no hnedka ji poznáš. Tam ta vlevo? Ty neznáš Simonu. Jako? Vpravo, druhá zprava. Páže. Vidíš jo, chodila k nám na školu. Teda. Jo a jo. Byla blbá. Já si nepoznala. Zdár. Papi, ale jak ten bílej nechlapuje. No, tak víš. Ne, to není border collie, to je nějaká divná skřížená, tak ne. Je pěkná. To je ošklivá, vidíš tu stavbu těla. A mi se to líbí. Ale to není border collie, to je prostě něco divného skříženého. Ale Už je to nevím, jak se pěkný. jmenuje, ale je to strašně ošklivý, to druhý plemeno, s čím je to skřížený. Ale ne. Hele, hezký hád. Pojď sem, Ty. jak si pohledí. Ježiši. A jak se tam věsí? Hele, to je ten Pavlas. Tamhle, úplně vlevo. Ten v tom červeným. Jo. A jo.
šla za babičkou, tak žrali policajtům keře. Na tom by se máme seděla. Chudák, jde tak sám, ty. Už nechtěla. Takovej sám odstrčený. A má pozornost pro sebe zase jako. Ta si toho koně hezky drží, jak má tu hlavu tak jakože do obloučku, tak takhle se má správně držet. Izáček a tamhle to je ten, to je do prdele. Izáček a Amigo. A že jsou taky teda s váma? Jo. Ježišmarja, to je moje paní šéfová, nebo bývalá paní šéfová. To byla to, jak jsme potkali v Rossmanovi, nebo to je jiná? Jako která šéfová? V Dobšicích. A jo. V Rossmanu jsme potkali mou spolupracovnici na koupátku. Já myslela, že tam to? Pak mi to bylo... Protože já mám málo paměti už celé to. To je 11 minut. To je myslím, že ta border collie byla skřížená s něčím takovým. Jo. A vypadá to. Jezu. To je Terka. Sedíčková. Terry! A to je ten, já už nevím, jak se jmenuje, ten vepředu, jak nese to prase, to taky znám, ale už nevím, jak se jmenuje. Kuba se jmenuje, ale nevím, jak příjmení. Ale to je živý. Myslím, že Pája něco. Kolik váží, jo? Tak 50 kg maximum. No, to je hrozný, to jo. Ahoj, Karimku! To jsou končely. Bože, to úplně miluju. Jak to stopuješ, když se to zastaví?